No, abych já to ale vyšel, kvůli. Nebudu koukat, co natáčím. No, šlapej, už jsme skoro na vrcholu. Tipo, to klouže občas. No, oni váže o něco míň, oni tak rychle neuklouznou. To posilujou teda pěkně. To je výšlap na jezeru. Obejdi. Jo. Stejně jako včera pod vrcholem ještě jdu. Pozor. Musíte koukat pod nohy. Tam šlapete. Co není? No stín není, no tady už není les. A ten výhled jaký bude nahoře. To je paráda. Tak 2 minuty vypínám.